Čau, čau lidi, zdraví vás opět Liker a vidíte u dalšího videa z Lady Shakes and Fidget. A tady vidíte na Sekiro 4 konečně, ale konečně po dnu. Vlastně se mi podařilo sundat tohle blbýho kostlivce, protože už mě strašně štval. A jak vidíte, mám víc inteligence než vydrže. To vlastně proto jsem si koupil takovou věcičku, díky které jsem ho konečně sundal, ale vidíte, opět nic mi nedal. Jako vždycky, no. Takže, jo, hele, krut, dokonce tohleto. No, to je, nevím, jo, to je, tam jsem měl 14 inteligence, teď to mám 34 výdrž. A jinak všechno jste asi viděli. Jinak se mi podařilo sundat na světě 17 piráta, tomu se dostanu potom. Takže, už jsem to tu procházel, všechny ty věci jsem procházel, fakt jako, věřte mi, jsou to prostě sračky. Jedině tak to je to, ale to je takový blbý, prostě nechci to kupovat, ani nebudu to kupovat, ani to nehodlám kupovat a nechci to kupovat. Prostě nechci. Jo, tady vidíte, někdy se vyplatí mít víc výdrže než inteligence, protože damage je... Spoustu lidí vlastně dělá to, že dává přednost inteligenci, aby prostě dali co největší damage v co nejkratším čase, ale když ten dotyčnej má moc životu tak a dává slušný damage, tak jste úplně v prdeli, borci. No, tak jsem se rozhodl to nějak prostřídat, takže jsem takhle to a dávám celkem velký damage na svůj level a mám i dost životu. To je cajk. A to dokonce ani nemám elík, takže vidíte, je to prostě krásný. No, takže já asi je to normální díl nebo tak, a hlavně jsem chtěl tohle taky kratší, budu prostě hledat nějaký ty. Třeba. Sakra, tady to bylo lepší. No hlavně jsem hrál na Demonatovi, na Slimeem, tak jsem hrál zhruba, tadyhle už mám kolem půlky, myslím, že o spodu, no vidíte, tady mám pod konce pod půlku, prostě krása, takže už jsem, no krása, jako jasně, ale já je po těch prázdninách nestíhám dál to všechno, takže jsem se rozhodl, že dneska si prostě zahraju trošičku. A... Ale počkat, co bys? Ale počkat. To by byl dobrý fail. Počkejte, co bys? Ne, hele, počkej, fakt. Jo. Aha, tak to je někdo jiný. Jenomže mi kámoš říkal, že hraje na Sekiro 4, že se jmenuje Sobis. Jak jsem si říkal, ty vole, já jsem ho teďka sundal, on mě bude nasraný. Tak to nejde, už jsem se ubek, dobrý. Super. Jo. Jinak, i tady jsou úplně sračky, vůbec nic tu není opět, takže není vůbec ani, nemusím procházet, fakt tu prostě tu nic není. Jo, vidíte, tady to bych si mohl koupit a podívat se, co je pod tím, a je tam nic. Tady. Vlastně, já jdu na inteligenci, no, to stejně nepomůže, takže se tebe dám tady. Takže, zkusíme podzemí tohle mimozemce. Tohle už bych taky docela dost rád dal, ale na to asi ještě chviličku si budu muset počkat. Chviličku. Jinak, dneska už SSF, nevím jestli jak to bude, ale už jsem natočil dneska 3 videa a možná bude jich 5 za dnešek. Jde to celkem rychle. A to je to proto, že dneska ráno pršelo a ráno vyšly ty 3, protože prostě krásný vzduch po tom, co prší. Tak ne po tom, co prší, potom, co dopršelo už, tak je takový krásný vlažný vzduch, takže ideální na to, abych něco natočil, že jo, tak jsem natočil 3 a dneska k večeru už taky celkem pěkné. Jo, jinak, ty z vás, který zajímá, jak natáčet, nebo jak natáčím já, tak se podívejte, dokonce to i psal. To se ještě. Tak jsem dokonce psal, jak natáčet, vlastně jaký program používám a jak vlastně dělám ty věci, které přestají natáčím a prostě to všechno. Někdy tomu dám i blížší tutoriál, ale tak jsem chtěl takový povrchovej a taky to nejdůležitější, co byste měli teda vědět, když už něco takového provozujete. Tak, já jdu do podzemí. Jo, no okay. Takže jdeme zkusit zase tohleto, protože tadyhle to na to prostě nemám. Jdu zkusit tohle. No, konec. A
toho bych už mohl, no teď měla zrovna kritika, ale jako jinak už vypadá nadějně. Hodně nadějně, kurva nadějně, ty krása dobrý, tyjo. To je to první podzemí za tři díly, co jsem natočil, to se furt, tyjo. Konec mi dali podzemí ve videu, super, krása zase, vidíte, nic nepadlo, ale máme level 95? Doufám, jo, super. Takže, podzemí dole a level 95 a to vše ve videu konečně. Tak fajn, kdy konečně. Okay, takže konečně se mi to povedlo, aspoň je to z toho, co se mi konečně chtělo. Konečně už. Aspoň jedno teda, jo, střep replikace mi padlo nějaký, takže tadyhle mi dlouho žádný střep nepadl. A jak vidíte... Jo, už jsem se lej, že tam nic není, ty brdio. Jo, no nic, já bych ještě rád předpověděl, kde to tak asi bude, ale nejte, když se nejsem... Tadyhle to má, jo, tadyhle to bude, tady on, že jo. No, už jsem si říkal. OK, takže jsme to v pohodě. V pohodě jsme to předpověděli a umístě. Takže máme další spíčko. Jo, takže cechovní bitka, opět na ty blbý Robertky. Hezky. Už to chci nějak přeskočit. Hezky, Brutus. Kritik se s toho malem zjebel. OK. Karamba, to už se nedal. Nevadí. Škoda. Škoda. No, takže nic, no, takže zkusíme opět arénu Dodge Viper. Blbej, ne, no, ale tak budu to, nechám to. Jinak došel mi Elite na XXL Elite na výdrž, což mi došlo, což jsem celkem dost smutný, protože jsem chtěl, abych to ještě chvilu měl, ne, to jsou prostě ty Elite, to jsem si koupil ráno, jako vidíte, teď už žádný není. No, tak jsou to jenom blbosti, jako vždycky. takže tak, a mám nějak moc peněz. Takže ne, dost tak moc. Zkusím se dát do štěstí, tyjo. To štěstí úplně zanedbávám, tyjo. Všechno to dám do štěstí. Fakt je škoda, že neexistuje tlačítko vrstě, přes který byste to všechno hodili do štěstí, když to potřebujete dát do štěstí. Tak mě strašně štve, že to ne, nic takového není. No tak mačkej, bože. Teď se na to tu na mě jindy. Tak, mám aspoň přes 500, co jsem chtěl. Takže jdeme zase na Řezosaura, tadyhle jsme nepokručili nijak. Kámo, okay. Se mi nebojíš už teď, co? Se mi nebojíš, jo? No, tak bych prosil. A že bych dal zlý podzemí za tato video, jako? To by bylo krutý. Možná asi ne. Ty bogo. Dobrý, tak fajn, jak už to je. Tak to je jasný. A i když... Teda... Nedokončil jsem to tak špatně na to, že mě dal skoro půlku životu. Z začátku tyho dvěma kritikama, tyho, tak jsem to dotáhl celkem dobře. Teda celkem mě zajímá, proč není to správný to. Proč není to správná obrazovka zatím. Je to nějaký retardovaný. No konečně. Ale to už je pozdě, kámo. No nic. Nezájem, kámo. A 8 minut se rozvěděl. Tak, tebe jsem chtěl, tak fajn. A jinak, plánoval jsem ještě za dnešek natočit video, kde bude zase se Skypeu, to se natatou. A přidal by se nám, to a to najednou díka, přidal by se nám k tam Marek Šatat, který vlastně je taky nečekaný členem na světě cechu, na světě 8, jako třeba má psaré natatu, a tady je Marek Šatat, prostě. A on je celkem dobrý, hraje to nějaký rok, myslím, že ale je dobrý, už dokonce dal pána temno. To, co mi ho levnu, se mi to nikdy nepovedlo. Jo, jinak ukážu jeho věci, které už jsem asi ukazoval, ale to je jedno. Vím, že
vím, že ještě jeden mě o to prosil a vím, že byl tady, takže se na to ještě jednou podívám a podívám se na ty členice, možná mi to připomene nějak. Koho jsem tak chtěl ukázat ještě? Fakt nevím, ale sorry, pokud se na to koukáš, jako jsem nějaký zmatený, prostě jsem nenašel tě, deka, no nic. Takže, jo, takže jsem chtěl udělat vlastně takový Skype hovor, jak jsem teda říkal, bude to zase teda startatu a s tam tím Markem Šatatem, dokonce Skype už jsme si sehnali vždy všechno, ale nějak společný čas se nám taky nějak nevyrýsoval, protože oni můžou někdy, kdy nemůžu já a pak můžu já, když zase nemůžu oni. Maximálně za dnešek by mohl být ratat a ještě se na to by to mohlo nějak být, ale to si nejsem zcela jistý toho. Jo, to jsem trochu přeskočil, to jsem nechtěl. Jinak tak. Takže bych byl moc rád, kdyby to vyšlo, takže bude určitě hlasy, přes hlasy, nebudeme vědět, kdo mluví, o kom mluví, o čem mluví, ale určitě to bude sranda, aspoň se nebudeme nudit. Jako se nudíte, tak se mnou určitě. Takže 66 zlatek, jo, kde jsi to vzal? Co? Fakt, kámo, kde jsi to vzal, tyjo? To je nějaký divný, to se mi nezdá. Jo, jinak pořídil jsem si tady nové ring, ale to je jedno. Ten se jsem prodal do sratu a dostal jsem za to prachy. Ne. Jo, vidíte, dokonce už byl jsem v podzemí, takže ale tak ještě nemůžu, ale prostě jsem si chtěl něco natočit, dokud je ještě celkem příznivě, což asi bude to dneček už, ale už je doma máma, tak jsem musel využít nějaký ten čas, kdy tu budu zase sám, no, takže tak, no. Takže, jo, takže teď už se dostáváme k tomu epicky neúspěšnému pokusu, ale někdo mi píše něco, někdo něco psal, napsal. A tady. Na svých je 14. Tak se ukážu. To je tom cechu, vůbec se lidi nepřihlasují do bojů. To je fakt strašný. To jsem už možná ukazoval, ale nejsem si tím úplně jistě vědom. Ale fakt potřebovalo by to nějaký aktivnější hráče. Takže kdo hrajete na svých je 14 a vlastně hledáte C, nebo tak nejste level 1, ale jasný, že jo, tak mě vzali, protože jsem kámoš vlastně jednoho, který už taky odešel, jmenoval se Špenát, no nic, no ale prostě jak mě vzali, udali mě dokonce důstojníkem, jsem vám mě strašně vrý, jak vidíte, jako jsem celkem dost děžný na to, že jsem tady důstojník, protože spoustu daleko větších levelů důstojník nejsou. Jeden zlaťák, tak dobře ty, no, to jsem i já daroval víc, kámo. Jo, dobrý, jsem se, tak fakt, takže, tady vidíte znovu teda, jak málo životu, tyjo, do minusu, mohl jsem ho sundat. Fakt, tyjo, mě pije krev, ale určitě ho sundám a byl bych moc rád, kdyby to bylo dneska, ale vidíte ještě 16 minut. Což nevím, jak jestli takhle video dlouho bude trvat a protože já to nemůžu skipnout, protože pak bych to zase sám nebyl. Takže už bych to potřeboval nějak odtočit, takže asi po tým nebude. Pokud jo, tak to, tak by to bylo určitě super. Jako asi dobré. Ale, já, že jo, tak nemusím ho dát to pod tým, takže ty nevím ještě, jak to bude, no. Tenhle moment to opravdu nevím, jenom vím, co se mi to seká jak svině a že bych rád hospody a něco si udělal, tak super. Co se tomu mnohu lubu, tak něco, ok, tak jo, takže jdeme dál, jasně. Další nepovedený pokus, tak jsem si říkal, protože to už je strašně starý, teda to už, no, to ne, tak asi 30 minut, asi jak minule, jo. Prostě se mi stalo, tak jsem si řekl, jo, to nechám, jako třeba tadyhle. Tak jsem si řekl, jo, to nechám, ukážu ve videu, co se stalo, jak je zase mi 9000 z minusu, což vážně není zas tak moc už, no jako vím, není, ale není to tak moc a podívejte, kolik mu zbylo zase. Já prostě potřebuji ten elik na hapka, tyjo, to prostě bez něho to prostě nepůjde, ale on ten
on ten blbec prostě nechce a nechce padnout. Já mě tady každý den udělám čarobchod, podívám se, jestli tam není třeba ten Erik, a když není, tak zase takže tak, no. A až bude, tak se bojím toho, že už zase nebudu mít ty zbylý poliky zase, že? Tester. Otestuj mou, otestuj smrt. Kámo. Otestuj mou zbraň. Au! Pokud neotestuju já tvoji zbraň vlastně. Sakra. God damn it. Alespoň mě nesebral zlatky, protože žádný nemám. A dokonce ani to zvíře si koupit nemůžu. Sakra. No nic, tak počkáme. Jo, dokonce máme i full to, takže mi to dá houbičku. Máme to houbičku, tady si koupíme Raptora a vezmeme si tady to. 10 minut to snad dám ještě, to nejde. Hej, nejsem si jist. Jo. Jinak vůbec nic nestalo, tady zase nikdo se nepřihlásil, jak vidíte. Prostě krize v těch cechách, prostě... Jo, vidíte, ty propadáváme se dolů, je to prostě strašný. Tak jsem se chtěl ještě podívat, kdo je vlastně už nejlepší, nejvyšší level na světě 18. Protože není to tak dlouho, co svět 18 existuje, že jo, takže jsem se chtěl podívat. Kámo, ty načti se, to je brutus tohle. Tyjo, to je 95. level, ty brdio. To je brutus, to jo. No nic, no. To já nikdy nebudu takhle, jako hlubička jsem byl jednou a nejo, na to moc dobrý vzpomínky, tak nebudu už. Ale bavilo mě to, to je fakt. No, takže porazíme nějakého noob, pokud ten noob neporazí mě. Kam, ty máš lepek. Tyjo, tak to je krutý tohle. To je krutý, tyjo. To napíšu do sechuce. Jsem někoho zabil a bylo mi 199. Tuším. A to dáčko tam už být nemá. A to je jedno. Všechno je to jedno. Tak jo, podzemí a zase zkusíme, jo, tak ráno jsem šel tohleto, když jsem vlastně včera večer, nebo dneska ráno, něco z toho, vyberte si, dosaďte si, to je jedno. Prostě se mi podařilo sundat toho trotla tam. A jo, no já vím, že nic nemáš. Si tohleto elementála, toho mentála, který mě tady pořád svým větrem prudil a otravoval. No nic, jdeme na slzostivého holonka. Tady je teda značněkrát lepší, ale myslím, že už taky jsme celkem docela dost daleko, bych řekl. No, tak ještě to není ono, ale jako už to začíná vypadat zajímavě. No, hele, vidíte, 70 tisíc, protože tady ty každý pokud, no, tak ještě ne, dost tak moc, ale to nevadí. Takže, osporo. Jo, super. Co je? No, konečně. A dilema začínají. A vemu ty tady to. Prachy dost tak nepotřebuji. Takže, jo, dokonce tadyhle už se tam zkoumila. Hobička vypadla. Super. Mám 4. A já si myslím, že jsem tady někdy potřeboval nějaký 6 nebo tak něco, nebo já nevím vůbec. Nic to asi nebylo. Jinak zbraň jsem si nějakou pořídil, padla mi v odpově. A jinak už nevím, co se novýho stalo. Pokud něco novýho, tak kde se tady to ještě, ale to nevím, nejsem si jistý, podzemí nemám, celou do 6. ale, jsem celkem dobrý level 6, mám 103 inteligence, jo. O, podívejte, level 7, 5, mwah. Tak mě dělat, já bych jsem se z toho... hele, proč mám žádný zvíře, to mě taky celkem zajímá, hele. Jo, blka, jo? OK. Super. Takže. Takže. Opět strašně moc zvuku. Strašně moc zvuku, jenom jeden. Ne,
Tyler. Jo, proč to bude těžký, to nedám, tak to budeme sledovat, to bude se nedám. Ne, ty mě, já tebe, ty nebyl, pojď. Jo, to vyrovnám, to bude celkem zajímavé, no pěkná kritika, pojď. Ej, sakra! O, dobrý, cak je pes. Ne, to je copyright gonky, staráč gonky. Jinak, chtěl jsem si něco koupit. Možná to dá, jsem si úplně jistý. Ale možná já nevím, fakt nevím, ale jo, možná si chtěl koupit, protože jsi lepší, silnější a... No, to nechci, ale tak je to lepší něco, než dělal. Když těch třeba letos tím věcí si mám třeba koupit tom, takže. Když tohle dostalo hobičku, no, stokrát, proč jsem si nekoupil tohleto, ježiš, já jsem takový debil. Ano, nevadí, aspoň máme ten look, něco lepšího než nic, takže... Ej, 456 až 500, 507 na to pěkný. Cech bliká, jak oživot zase všude. Snad. Tady jsme se ani nesetli další odporu. Nechci. Ale, ne. Tebe chci. Tak, tebe, tadyhle už máme skoro hotovou hlídku. Skoro z toho hotovou touhu. Co se mám dál, kdy povede, co jsou ty prázdniny. Ej, Niko. Sara má byč. Sakra, 10 000. No nic. Tyhle se natáčíme 20 minut, jo. Ale počkej. A to není možné. Čekej, já se mrknu. No fakt, ty bláho, ty 20 minut je pryč a ani nemrknu. No tak, to ne, teda. Hej, Jorka, píš to, tyjo, hustý. No nic, no, takže já to teďka, ale dokonce už jsem ho měl, takže to nevadí. Takže já to jako skipnu, natočím asi part 2. Teďka nějak. Dokud ještě můžu, takže díky za sledování a budu se kýt u partu číslo 2. Jsou samý party na mém channelu dneska. Part time! Yeah! Ne. Nope. Takže, tady se budu těšit do dalšího partu a... Takže tak, takže čau a... Čau.